Dobrý den, paní magistra Naďová. Dobrý den, jsme z policie Praha. Máme na vás předběžný souhlas státního zástupce se zadržením vydaným, takže prosím vás, puste nás do bytu. Je tady s vámi v bytě někdo jiný? Nacházíte se tady sama? Tak vás poprosím, abyste se oblíkla. My vás z bytu vyvedeme, byt zapečetíme a budete nás následovat. Můžu si pořád zatelefonovat? Ne, vůbec ne. V tuhle chvíli to berte tak, že jste v režimu zadržení podle trestního řádu. Prosím vás, za co? No to všechno se samozřejmě dovíte. Prosím vás, musíte natáčet? Jo, tohle je součástí, bohužel, tohle jsou standardní procedury. Tak, paní Naďová, mojí povinností je vám tady ukázat písemný souhlas státního zástupce s vaším zadržením. Tak, a jako zadržená máte právo na to si už teď v tuhletu chvíli zvolit obhájce. Jestli ho budete chtít, tak mě nadiktujete nacionále obhájce telefonní číslo, my ho vyrozumíme. Telefonovat v tuhletu chvíli nesmíte. Jestli chcete vyrozumět svoje dcery, my je vyrozumíme. Dejte mi na ně telefonní číslo, my je vyrozumíme. Za vaší přítomnosti tenhle ten byt teď zapečetíme. A kde kam budou dcery bydlet? Ty budou bydlet, až se provedou další procesní úkony, které tady s tím bytem souvisí, tak je samozřejmě potom vpustíme zpátky, ale v tuhletu chvíli je do tohohle bytu nepustíme. Ten byt bude zapečetěn a bude střežen policií do doby, než tady budou probíhat další procesní úkony. Takže jestli chcete teda dcery vyrozumět, tak vás poprosím o telefonní čísla jejich. Tohleto, jestli vás poprosím, tohleto potom vypneme. Si se zeptám, můžeme je nechat tady? No tak mi tady vydrží, ale jako do kdy? Do zítřejšího rána. Vydrží tady? Jo, to tady vydrží. Tak v pořádku. Tak jestli, tak se obujte. A když tak ten mobil, ten už mi dejte, ty doklady taky. Já vás poprosím o ten mobil vypněte. Tak, v pořádku. Můžu tady zasnout? Určitě. Cože? Já, určitě. Prosím vás, otevřít ty dveře, tam mají psi vodu. Prosím? Myslím, že to otevřít ty dveře, tam mají psi vodu. Určitě. Chcete boty? Já myslím, že počkejte. Zeptám se. Jste tady? Ano. Není tady něco zapnutého, co by mohlo tady způsobit nějakou škodu, požádnou něco takového. Všechno máte povypínané. No jasně, by to bylo otevřít. Jo, otevřeme tyhle dveře. A tyhle ty dveře jste říkal otevřít? Tak aby tam měli vodu a žrát. Máme rukavice? Jo, díky. Už tak, aby neutekl. Klíče od toho bytu máte. Všecko, co potřebujete. Doklady mám já, peníze máte vy, nebo taky mám já. Jsou tam.